Sakra, kdo mě to ruší při práci? No jo, už jdu. Co je? Dobrý den, jsem pan Pravomil z cestovní kanceláře Zájezdy snů. Rád bych vám nabídl naši novou úžasnou nabídku. Nezlobte se, ale já mám zrovna něco rozděláno a... Nebojte se, nezdržím vás dlouho. Ale já... Tohle je nabídka, kterou si prostě musíte poslechnout. Úžasný nový typ zájezdu. Doslova zájezd snů. No počkejte. Toužil jste někdy navštívit Středozemi? Pohovořit s elfy, posedět s trpaslíky, vyspat se v hobití noře, projet se s rohanskými jezdci. A to přece nejde. Vážený pane, jde. Naši vynálezci přišli na způsob, jak vás tam dopravit. Na týden, nebo na dva, nebo na měsíc. A pokud se mnou sepíšete smlouvu i hned, dostanete exkluzivní 25% slevu zdarma gondorský oděv a váček dolanského listí. A jděte s těmi svými bláboli do... Ale o naší cestovní kanceláři se píše a mluví již několik týdnů, jak jste mohl zprávy o nás minout. Pracoval jsem. A i kdyby to byla pravda, věřte, že je jiný svět, který bych chtěl navštívit. Teď, jestli dovolíte, vrátil bych se k práci. Ale počkejte přeci, pane... Sapkovský. Pane Sapkovský, tohle je nabídka, která... Nezlobte se, ale má kniha se sama nedopíše. Naschledanou. Naschledanou.